Život, tady začaly mi první tenisové kroky a tady začalo to nejdůležitější vlastně to, v čem jsem ve svém životě pokračoval, takže určitě město Karvinou mám rád. A ještě vlastně teďka, když jsem dostal od pana primátora čestné občanství Karviné, tak pro mě je to obrovská čest, protože to, co jaké přivítání jste mi vy tady všichni připravili, je pro mě obrovský zážitek a moc si toho vážím a moc vám za to děkuju.